vypadám. Tak pojedeme. Ale už si tě řasy a pak mě můžeš snímat. Okay. Tak bejku můžem? A se nemůžem? Ano. Ano. Kamera? Tak jde. Co si byl jelat, můžu to pát. Akce! Voda! Voda! Hanulko! Voda! Voda! Stop! Super! Já už všichni jsou úplně mimo, protože už je tady dnes šestka poslední den. A teďka natáčíme. Anička přichází k vodě, Jury schází ze zhora z kopce, plánovalo se, že to bude jako tak 2 až 3 záběry, je z toho nakonec 9 až 10. A teďka jsem vymyslel ještě 2 věty. Ondřej. Já to chci říct. Těžká scéna. Točíme. 27 hodin. Jsme na place. To je dost. Jak pro takového producenta vypadá jako je optimální lacinej Biogra? Takový sen producenta je 2 lidi někde v horách, nějaký chaloupce a mají se rádi. Na profil, tak. Ten film se točil od konce března 2002 do půlky května 2003. A to proto, že jsme zaprvé potřebovali zaznamenat 4 ročních období. A za druhý, protože tam 2 velké role hrajou děti, tak jsme potřebovali, aby nám ty děti v tom filmu stárly. Hey. Ale aby to bylo věrohodně, tak já musím tady klapnout spoustu věcí. To není dobrý. Přečti ještě tady do kamery, jak to popisuje pan scénárista, tuto scénku. Tuto scénu pan scénárista popisuje takto. Řeka tónu se rozlije v plné síle, jako horský potok řítící se přes kameny. To teď natočíme. Realizace byla tak jako nesnadná a komplikovaná, že bylo zajímavé tam neustále překonávat ty úskalí a všem, kolik jsme věnovali tomu času najít ty želary, protože se ukázalo, že v Čechách to vůbec už není ty Beskydy takový z těch 40. let. A tohle jsme našli naštěstí na Slovensku, kousek od Těrchových, takový obce, která se jmenuje Zázrivá. Tam to všechno je, tam za každou chaloupou se pase kráva a běhají tam ovce a ty zahumenky jsou tam všude. Máme nový heslo, Lukáši. Nejdřív práce, potom zábavu, máme nejdřív práce, potom práce. Přátelé, poslouchejte mě všichni, prosím vás. Já na vás budu volat. Především jsme vyskládali takový hodně mladý jako akční štáb, který se tomu měl prostě v těch kopcích vůbec pohybovat, ale byl dejchavičný, on to vyžadovalo fakt docela velký fyzický fond, to natáčení. Tak co? Co nám chybí ke štěstí? Můžeš, no. V pohodě, zvládneme to. Jdeš? Praha versus Zázrivá. Tak tam, že jsme začali někdy na jaře a ta paní taková jedna, která tam s náma byla často, tak jako mě tam viděla někdy s nějakým chlapcem a tak. A potom teďka v té poslední fázi, když jsme točili, tak na mě halekala jako a čo ty?
Čoťa, ten mladý netrtká, či co? Aby se dívala, že jakoby po roce nejsem těhotná. Že prostě automaticky je nesmysl, aby někdo v mém věku najednou nebyl po roce zbouchlý. To děcko je moje! Je moje! Už si nechaj, kurvu! Ale to děcko je moje! Je moje! Bráty. Budete chtít špunty? Jo, jo, no, špunty, mám, jo. To je připravený, no. Tu teda, abyste, no, tak. Záběr začíná tím, že vy už střílíte. Ano. Tím to začíná. Ano. Čili akce je pro něj. Ano. Nikoliv pro mě. 2594. Akce! Je zrovna situace, kdy se tváříme, že jedeme zkoušku, ale přitom jedeme na ostro. A největší problém s ním mají zvukaři. A Jirko, proč to děláš? Dupání nám zvukařům vadí totiž. Jo. Počinou. Dobrý. Hele, hele, impuls pro přijetí bude, že tam hodíš klacek. Ale jestli tam už budu moc stále. Máš tu mochačku, Kubo? Dejte mu jí, ať může, on nám tady zmrzne. No, ne skočit, ale tak jako pomalu se tam zkusit. Yes, Jakube, můžeme? Jo. Tak, kamera! 2239. Ježiš, dostav! Do prdele vypadla kamera, dostav ne! Klacek! A vystřel! Stop! Stop! Super! Dobrý, jsem tady. Prdele! Vojáci, vy musíte být dynamičtější, urychlanější. Máte to sice plný zuby, ale tady velitel. Ten by vás za tohle odprázd na takovouhle práci. A už další nosítka. Další, vy dva, nosítka. Ježišmarja! A už to má grády, už to má grády. Když tam se teď bude dít, vole. Tam se bude dít. Udržíme ten sektor vyklizený. Protože za chvíli vypukne hysterie. Co nám za 10 minut odejde dušek a budeme tak trochu v prdeli, pačka už jmenuje všechno. Tak pojďte se připravit na zkoušku. Akce! Stop! Stop! Můžeme? Ručička, jakože za 3 minuty Jarda Dušek odjíždí. Tady takhle ukážu. 3 minuty. Všednu, no tak pojď, no to když to umíme. Máme dabla za pana Duška. Dobrý moment nervozity, že? No, ten... no film, no film, no film. Jednoho dne se objevil záhadný sešítek s tuštičkou. Ten náš bonzbol, který si každý jako může napsat, co chce. Se tam dalo beztrestně udávat cokoliv, na kohokoliv. A, kolik bere Aňa? Zde máme štábovku.
Žilár. Tam bylo spousty momentů na place, kdy já jsem si to zpětně uvědomila, kdy dopytová, prostě dopytka naše, byla takovým jako takový tornádo. No, slova, který tak jako byl jako takový motoreček. No, pak máme něco s tím, no. Já se podívím, že se čeká jenom na ní. Chvíli se někde chechtala, zvládala všechny lidi, kteří někdy byli i těžko zvladatelní. A pak nevím, jestli to dělala úmyslně, nebo jestli opravdu má poruchu tady toho tělíska rovnováhy, tak v největších krizích vždycky někde se skutálela ze stráně, padla a všechny tím rozveselila. No, tak uděláme ještě jednu. Zkus tam víc prolíst jako lasička, ještě nějaké to tak. Jako když natočíte nějaký záběr, který třeba jsem měla pocit, že teda vlastně to bylo dobrý, a nebo že jsem jako odvedla práci a že jsme to tak jako pilovali, tak za tím monitorem to bylo vždycky nejdřív. A já si to tady nějak načmuchnu. No, dobře, no. To je nějaký prkeník. A nebo třeba, když tam klopejtnout, anebo co to obočejíčko, co? Ještě, že bychom nakrabatili to čelejíčko. Hele, na to naše natáčení to stačí. Stop! To je z nějakého filmu. Čmuchneme to a půjdeme na pilu. Co se to podělá, Aničko? Všude chodím s kozou. Tak, pojď. Lízo, běž. Běž se prvý. Odpustě. Co jsem ti říkala? Že má zůstat tam? Ten interiér Josefovy chalupy byl udělaný tak, že se na Slovensku prostě chalupa, která byla na prodej, celá prostě rozmontovala, ta dřevěnice odvezla do Prahy a smontovala se znova v ateliéru. Tak děti, a štěbitáme. Je tam Jury připravený? Hej, padej a odsuď. Točili jsme vlastně se šestidenním nemluvnětem, ale taky jsme tam točili s 90-letou herečkou paní Zitou Kabátovou, takže to rozpětí herecký bylo takovýhle 90-letý. No a protože v tom filmu se střílejí 4-roční období, tak jsme točili, kdy bylo 36 stupňů ve stínu, a taky jsme točili, kdy bylo minus 20,5 stupně. Jednu nočku, kde se nám lámal materiál v kameře a herci tam omrzali na place. Pojďme zkoušet, prosím. Tu špíru bych prosil 3 cm menší, tam nahoře je hrozně důležitá. Sníh! Pojďme sníh! Herce bych střílel všechny a nejradši bych to řekl maďarsky. I sang to the song, good morning song. Myslím, že jsem se doteďka jenom tak jakoby prostě používala a využívala to, co bylo na skladě, a nějak to šlo samo, a že právě tady jsem dostala takový velký prostor na to začít jako s těma věcma vědomě nakládat, nějak si jakoby je uvědomovat a pracovat s nima vědomě. Co furt nějaký
poběhlice na cestách. Už taky je potřeba hrát nějaký ženský a nějaký osudy. A právě tady je krásný osud jako příběh. Pro mě je to o tom, že ta holka najednou něco musí. Někde musí být, někde musí zůstat, něco jí tam drží. Musí si uvědomit věci, které se vlastně odehrály, a pořád zůstat jakoby při vědomí, soustředit se na to, co se vlastně stalo. A do toho všeho ještě vlastně musí přijmout to neuvěřitelné okolí, ale jakoby pro mě ten problém vlastně není až tak v tom, že musí být jako v chalupě na vesnici zavřená, ale že vůbec něco musí. Začátek. Prosím, pojďme na začátek. Pojďme se připravit, pojedeme ještě jednou. Musíš mít na kartě. Tak se, to je ono, to je ono. Tak pojedeme, kouši, dobrý. Dobrý, stáhněte se. Stop, nestříkat, nestříkat ještě. Řekneme. Všichni, prosím vás, teďka dozadu, postříkáme tady strom. Všichni odsad. Na plný koule, ale. Ať se zapal se trošku a proběhni to ještě dole. Ne. Tak se vám vyser se na to. Horu! Nestříká to na ní, ale. Předla nešku jdeš! Když na ní, stopte to, kamera! Proč se mám líbit, když tam neprší, když se tam... Co tam bylo, moc vody? Ne, tady přece žádná... Jo, tady nebylo nic, jo. Už byla strašná zima, lítala jsem po lese. Vždycky povel pro hasiče, ať zapnou vodu a sledujou. Vím, že tam někdo vykřikoval, máme mířit na tu paní, co tam běží. Mně se to strašně líbilo, protože jsem vlastně byla za hrdinku a celý ten štáb vlastně neměl na starost nikoho jiného než mě. A tak mě tak jako sušili a máčili a nosili mi různý grogy a čaje a deky a já jsem furt jako říkala, ne, to je dobrý, jako v pohodě, ještě zvládnu dalších 15 dětí, jako jsem hrdinka, tak jsem se tak jako, jsem se měla ráda, prožívala jsem se. Spolupracovala s Čerhalmim. Spolupracovala se mi dobře a spolupracovala se mi hlavně dobře i kvůli té jazykové bariéře, protože jsem nikdy neměla šanci zjistit, jestli ten člověk je idiot nebo sympaťák, protože jsem nerozuměla ani slovo. Doktor! Každý záběr dělal úplně jinak. A to by mě nevadilo, ale někdy jsem měla úplně pocit, že mi tak jako šmatá do těch mých prostorů a já jsem si tam jednou vysněla zase nějaký svůj pohled jako plný vzdoru a zároveň křehkosti a jsem si tam pojmenovávala všechno možný a tak se jako koukám někam a už je ta ostrá, najednou tam prostě připlula takhle ta jeho tlapa a on mi ten obličej prostě otočil od té kamery a teď já jsem se tak jako co to mělo být, tak dobře, tak jsme jeli po druhý a zase přijela tlapa sice o vteřinu díl, tak jsem říkala, Ondřej, řekni mu, ať mi to tam nedělá, tam mám pohled, ale ono to bylo správně vlastně v rámci jeho postavy i mojí to jakoby mělo pravdu. Ondřej! Ano? Mytlák! Co vidíš? Kamera, na monitoru. Vlastně se s ním strašně hezky pracovalo. Nevím, co je zač, ale práce s ním byla krásná. Výborné. Tak, tento záběr je hotov.
opouštím vás na, na hodinku do cateringu. Takže my nebudeme. Tak co? Jak se cítíš poslední dva dny? Cítím se jako na konci pionýrského tábora. Až se to protrhne, až bude to sluníčko, jo, jasný, jasný, Andřej, jasný. Tak se dodělá ta svatba. Aha. A v případě, že ne, tak svatba. Se půjde dělat akvadukt k Jozovi. Co jsi dělal, Ondro, před dvouma hodinama? Dělal jsem na mraky. Přišli. A je to krásný. I když je to úplně kýčovitý. Když jsme pak úplně končili to natáčení, ten štáb leže na louce, až k nám připlul jakovej mrak, který se objevil na horizontu a ten mrak pomaličku k nám les asi 4 hodiny. No a když nám konečně doles a zakryl to sluníčko, tak ten mrak byl jak černý, že se spustilo krup po bytí. Ale vlastně jsme si nějak říkali, že ty hory tak se s náma loučí těma kroupama, jakože pláčou, že už ty Pražáci vlastně tam odsaď odjíždějí někam pryč. Mluví na tebe, je tam někde Robert?